na těch závěrech vidíte převod ze standardního obrazu ve vysokém rozlišení o přímé televizní vysílání. Převod z 2D, ze standardního obrazu do 3D, do stereoskopického 3D-změrného obrazu. Tohle je standardní snímek, tohle je ten s převodem, potřebujete k tomu pasivní brýle. LG je zatím jediný výrobce, který pro celý letošní rok bude uvádět své LCD televizory s pasivní technologií, nikoliv teda se závěrkovými brýlemi. A při sledování z poměrně vysoké vzdálenosti ten 3D efekt vypadá velmi přesvědčivě, ovšem při té delší vzdálenosti zase ztrácíte detaily. Ten převod z toho 2D leckdy působí podivně, mozek se s tím nedokáže vyrovnat, ale je to asi jenom otázka času, kdy to firmy napraví.